Takže ahojte lidi, mé jméno je Rekt a já vás vítám u dnešního gameplaye ze hry Mount & Blade Warband. Dneska se podíváme znovu od začátku, že dáme novou hru. Čekáme, jestli to načte. Budeme muž. Tak, teď jste mi psali, že byste chtěli kušišníka, tudíž si dáme schudlého šlechtice nebo vysloužilého vojáka. Já nechci mít titul, takže vojáka. Byli jsme třeba řemeslníkem v obchodě a stali jsme se panošem. Tak, osobní pomsta, ano. Tak, charisma a inteligenci, to máme víc. Trade, kořistnictví. Tak, a dále, co si dáme dále? Skladování zásob a přesvědčování, správu vězňů, přesvědčování. Tak, slyšíme si kuši. Tak, třeba se měli mít kuši, doufám. Já si myslím, že snad bychom ji měli mít. Tady si dáme nějakého pešáka. Tady pešák. Takovýhle pešáka. Tak. A kam pojedeme? Já bych preferoval... no, jsou dvě možnosti na výběr. Ale... preferoval bych asi... Kyrgyzský chanát, tak znova, jak tam jsme byli, tak... Jírské království, ať máme lukostřelce, nebo... dáme... no... Budeme za Ragnarem, budeme u Ragnara. Ragnar je hajzl. No. Jdem do Vajerského království, já vám ukážu truhlu, která tam je schovaná. Vlastně vám může taky pomoct, protože... výborně, na hit. Tak. Teď si s ním promluvíme, vezmeme si zase úkol. Ano, samozřejmě. Tak. Kde jsme měli? Ten naverbovat může, ale ještě předtím, když jsem se bez toho, aby mě zatkli, pokusil dostat sem. Protože... protože tam je schovaná truhla a ajajaj, pak to máme, námořní piráti, už neporazíme, 5,5 máme kolik, máme 6, taky jedeme. Doufám, že nikoho nepotkáme, tak, přespíme a jdem tam ráno, já vám to ukážu. Tak, nechci turnaj, dáme projít po ulicích. Tak. Jak vlastně vidíte, nezačínali jsme jako minule s tím, že jsme vypadali jako bandita, ale vypadáme už jako někdo. A tady je ta truhla. Tak já vám ukážu, co je vevnitř. Koukněte, máme tady zbroj. Vlastně, která má 38 ke zbroji těla a 19 k nohou, což je výborný. A pak tady máme meč, samurajský meč a samurajskou zbroj. Jako, je to za nic, jo, takže to je pecka pro začátek, úplně výborný. Tak, odejdem. A pojedeme zpátky. No, tak to jsem zrovna nechtěl. Protože ty piráti už jsou opravdu silní. Tak. Počkáme si na ně, já vůbec nevím, kde jsou. Vlastně piráti mají buď vrhače seker, oštěpů, anebo lukostřelce. Tudíž je to opravdu těžké. No, my tady po nich házíme šutry. Takže docela vyrovnaný souboj. Tak.
Ale já když se trefím, tak bych jim mohl něco sebrat. Oni nám jednoho zabili, my jsme dva nám zabili. My máme jednoho. No. Takže to není tak vyrovnaný, oni vedou, ale mohli bychom to vyhrát. No, ale už jsem zbyl jenom já. Totiž pokud na mě nevytáhnou lukostřelce, tak možná to i uhraju. Tak. Pojď. 3 proti mně. No, on je fakt krátký. No. Tak, už jenom 2. Poslední, výborně. Tak, to jsem velice spokojen. Protože máme další výborné věci, které se vlastně ze začátku nedhodí. Jsme hlavu 36, tudíž už vypadáme jako někdo. Tak, ten nordický štít je lepší. Tak, já bych si teda vzal bojovou sekeru. Než ten meč. Mně se z ní teda bojuje líp. Tak, 13. Už jsou jenom věci na prodej. Už nic moc takový není využitelný. Tak, level up, výborně. Doufám, že i z družiny, ano. Máme 2 pěšáky, dostali jsme 400 denárů. Takže další... Zase všichni hodí. No, tady jedem za tohle, ano, zdravím tě, ano, máš úkoly, co má bazek, vyberem daně. Když nám to u ní zhorší reputaci, tak dostaneme docela poměrně dost peněz a hlavně si zlepšíme reputaci u Lorda. Tak, oni na nás možná půjdou. Takže jdeme na to, že jsme mohli mít vybraný. Tak, ne, ještě ne. Už by to mohlo být vybraný. Ne, ještě ne. Vlastně dostaneme 20% z toho, co vybereme, což je poměrně docela dobrý. Tudíž zase do začátku turnej quest. Jakož nemáme nic, ale máme teď peníze, takže můžeme koupit hned lepší věci. Když brka máme, to jsem zrovna nechtěl. 3 proti 11. To je prohraný. To je úplně prohraný, jo. Strašně mě štve, že tady je strašně moc banditů a těch námořních pirátů, protože to jsou silní, to nejsou normální banditi, tady ty už jsou silnější. Ale tak, no co se dá dělat, no. To se dá dělat. Doufám, že nemají nic vrhacího, kromě nějakých... Že nemají lukostřelce třeba. Mají. Tak to bude obzvlášť pěkné, no. Jo, ještě oštěpáře, výborně. Jo, já se netrefím, ještě lepší. Tak jeden dole. Pošleme na útok. A já se znamená, že oni mají všichni luky, aha. Tak to je výborné, to je výborné. Oni se už zdrhli, ne, oni už jsou tady. Takže teď jim to trochu rozvržou. Tak. Aha, jeden dole, výborně, oba dva dole. To jsem si přál. Vím, jako mohli dojít třeba šípy, že? Oni těch šípů mají určitě 60. Kdyby aspoň...
Ty vole, jich tady nebylo 10, co mají. Tak, snad, když se tady tu šulda do mě netrefí. No, nebo bych se musel trefit třeba já, že jo. Pojď. Výborně, teď ty šulínku jeden. Jo, ty jsi blokl, to že jo. Hajzlové. Tak, další level up, výborně, já jsem si vlastně nezvedl ani to. Čili úroveň, tak na to se podíváme v dalším díle, pokud mě teda ty šašci nezabijou, protože to bych byl velice naštvaný. A jeden hit a jsem dole. Ten debílek se nesmí trefit, jinak umřu. Ten debílek se nesmí... do toho, výborně. Výborně, ty vole. Tak to byl největší save, který mě někdy mohl potkat. A já stejně nemám ani kam dát ty věci, že jo. Počkat, palcát. Ten bych si vzal. Ten palcát bych si vzal. A to sekera... Ověřil, že palcát je lepší než ta sekera. No a ještě nějaký místo máme. Tak. Kolik? 50. Tady místo jednoho štítu dáme tohle. Tak, jinak bych měl být celý v plusu. Už doufám, že nic jako nepotká tady, protože to už bych asi fakt vyklet. Ne. Tak, tady jsme na úkol. Bojar Gastia, Ismirila, už zajistit kontek kousek. Tak. Teď prodáme věci. Jo. Už ne, už se má tady kuši. No tady. Ale tu kterou nechci. Tenhle meč. Tak si vzal tu sekeru, 150. Tohle vlastně můžeme dorovnat i nějaký ty těma blbosma, který máme, možná nebudeme. Čemu zaplatíme, ale to nevadí, já jsem spokojen. Tak, pro tady ten díl to je všechno, já vám děkuji za pozornost a u dalšího dílu ahoj.